jdeme dovnitř, paní Klenotová. Ale tady má každý svoje Vánoce. Že to, co tady pro nás dělá? Ale podívejte. Tak krásně. Tam všechno dostala. Co, ještě jednou krásný Vánoce, opravdu si to užijte. Budete tady se všema, který máte ráda. Ať se příštím roce vidíme jenom tady a nevidíme se někde po nemocnicích. Všechno dobrý, hodně zdravíčka. Ať jste tady zdravá, spokojená. A co já, vám tady líbí? Hlavně jste moc zdravá. Tak přijďte mezi nás. Přijdu se podívat do ty keramické dílny. Ježišmarja. Jste moc hodná. Tak za všechno moc děkuji. Děkuji. Za všechno. Hlavně jste tady spokojená. A zdravíčko, jestli už. Krásné svátky. Hlavně zdravíčko. Důležité. Až jste tady spokojená. Já jsem tady moc spokojená, jsem tady doma. No. Tak to jsme rádi. A tady máte nějakou maličkost ještě.